Přátelé, dneska jsem původně nechtěl vysílat, ale nastaly nové skutečnosti nějaké, začaly se nám hýbat ty válečné škatulata trošku, tak si pojďme o tom trošku popovídat. No, nejdříve fakta. Švédsko a Finsko podali žádost o přijetí do NATO. Zároveň ale Turecko se vyjádřilo, že prý to budou vetovat. Čili tím pádem Amerika začala vyhrožovat Turecku, že je vyloučí z NATO. A přitom, což je taky zábavné, přitom zase Putin, jak se zdá, se chce domluvit s Erdoganem, aby Turecko vstoupilo do té aliance, kde je nějakých 6 států bývalého Sovětského svazu, ta CSTO, což je jakási organizace smlouvy kolektivní bezpečnosti. A Putin by tam chtěl taky Turecko. Takže, toto jsou fakta. Co já zatím vším vidím? Samozřejmě víme, jaká je situace na Ukrajině. Na Ukrajině tam nešlo o nic jiného, jenom prostě rozmístit tam rakety další, kde je kousek do Moskvy a tak. A tomu se vlastně Putin brání. Protože, jak víme všichni, a jsou teda všichni myslící lidi, to vědí. A smutné, že to vědí i ti jiní, ti poskoci Ameriky, ty to taky vědí, ale ty to nechtějí vědět, ty prostě ne. A Rusko je hrozba a hotovo, budou si mlít ty svoje hovadiny většině dokola. A jde tam samozřejmě o to zlikvidovat Rusko, celý národ vyhladit, kompletně vyvraždit, vystřílet a potom Amerika se tam nasáčkuje nerostným bohatstvím, mají svoje, už svoje, protože to ukradou Rusku, vlastně Rusové už nebudou a potom to začnou, ten samý ruský plyn už bude americký a začne se prodávat nám zase tak, a tím se postaví Amerika na nohy vlastně, krachující. Tak chcípající kobyla přestane chcípat. Takže to jsou plány, to každý víme a jsou normálně myslící lidi to vědí. No, jenomže na té Ukrajině jim jaksi Putin udělal škrt přes rozpočet a tak přijdou teď s variantou B, což bude Finsko. Já už to vidím, jak to Finsko obhajuje i Švédsko v televizi, ten finský nějaký ten Fialelkin, jak to obhajuje v televizi, v těch médiích jejich. Protože bez tak se nechal koupit, jaká je Fiala a Čaputová a podobní šašci se nechali Amerikou koupit, takže budou hrát podle jejich notiček a už to vidím, jak to teď budou propagovat, jak masivně se začne ve Finsku ta nenávist rozšiřovat proti Ruska, stejně jak u nás vlastně. Jo. No, prostě to půjde tak, jak u nás přesně tím stylem, tak, jak to bylo na Ukrajině, akorát, že Finové půjdou dobrovolně do toho, nemusí se tam dělat puč nějaký násilný, krvavý, jak se to dělalo v Ukrajině, vlastně v zájmu Ameriky taky, jen aby se tam dostala vláda, která jim bude hrát podle notiček. No, je tam jedno, jestli tam vládnou fašisti, nebo nějaký islamisti, nebo kdo jim to je uprdele, ať si vraždí, ať si dělají, co chtějí, jen ať tam můžou mít svoje rakety. Jenomže to jim nevyšlo, počítám, že Ukrajina skončí tak, že bude jakoby nějaká neutrální. To se uzavře, ale přijde plán B, takže podplatili jsme toho Fialelkina v tom ve Finsku a už se to začne tam. Takže všecko, co bylo nachystané, plánované, všechny rakety na ukrajinské hranice s Ruskem, teď se to změní a půjde to do Finska. Tam to mají takový Fin, dohodí kamenem třeba do Petrohradu. Do Moskvy to má, no, maličko, kousiček dál, jako takový Ukrajinec.
Takže pro ty rakety to není takový rozdíl. Takže tento plán B se hodí Američanům. Akurát nějak ten Fialelkin určitě v médiích neřekne, že i takový Rus dohodí kamenem do toho, do Finska. Takže tam to bude taky šeliaké, ale zase média jsou média a víme všichni, známe to od nás. Kdo má média, ten může lhát, ten si může vymýšlet, ten může říkat, co chce, jaká je ruská hrozba. Fialelkinovi se k tomu hodí třeba stará válka rusko-finská a už začne zase mlít hovadiny, jak aj Fiala náš, jak nás Rusko ohrozuje a už nás chce vyvraždit českých a podobně. Takže finská média začnou s takovouto masírkou Finu a ty budou prostě držet huby. Tak. Akurát, že Helsinky jsou podstatně blíž z Ruska, než Moskva z Finska. O tom se bude mlčet. No, jenže, tak mi napadlo, když oni chtějí obětovat Turecko, které má vlastně jednu z největších armád, což je divné, protože takovou sílu, že by obětovali v zájmu toho, jen aby měli to Finsko tam zasněžené, to je pro mě zase další důkaz toho, že jim jde fakt jenom o to Rusko. O nic jiného nejde, všecko jim je uprdele. Turecko nemá společné hranice s Ruskem, tak jak Finsko, což je obrovská výhoda, proto je to vhodná náhrada za Ukrajinu. No. A proto obětují Rusko, teda Turecko. Což se teda dost divím. Ale prostě jim jde o to zlikvidovat, zničit Rusko jako národ, vyhladit to tam úplně genocida, totální konečné řešení, to už tu bylo, to víme. Takže o tom to všecko bude asi. Jak se to potom vyvine, to se uvidí později. Takže je to teď taková zajímavá hra, protože pokud Turecko vstoupí, pokud Erdogan kývne Putinovi na tu organizaci, na tu jejich ten spolek a vleze tam, už se to zas všelijako jinak přesrovnává, všelijako jinak se to zorganizuje a už to zas bude takové vyrovnanější. Akorát, že no, nevím, ty síly budou pořád, když přibude Turecko k Rusku, tak myslím, že si ještě Západ pohorší. No a ten Erdogan, já myslím, že on tam vleze, pokud by ho vyhodili z NATO, tak on tam vleze k Putinovi, protože nechce zůstat sám samozřejmě poprvé. A po druhé, on je takový fiškus, ten Erdogan. On už je si dobře vědomý toho, že ta americká kobila už chcípa, kope z posledního. A snaží se prostě zachránit za každou cenu, nějak dostat se tomu Rusku na kobylku, nějak ho zlikvidovat, protože to je jediná jejich možnost, jak zachránit Ameriku. Jediná možnost je zlikvidovat Rusko, vyhladit kompletně, genocida totální. No. A ten Erdogan to vidí, on ví, že on není blbý zase. Je to debil, ale není blbý. Takže jako taková ta krysa utíká z potápějící se lodi. No a prostě se přidá k tomu lepšímu, kde má větší perspektivy a kde má lepší budoucnost. Jemu to už je asi taky jasné, že když se Rusko spojilo s Čínou, přidá se k ním pravděpodobně i Indie, přidá se k ním tam Korea ještě severní a podobně. A kde je potom Amerika? V prdeli. Tak jak už vlastně je delší dobu. No, takže bude to ještě hodně zajímavé. Co bych vám ještě řekl? Fialový sliz vyhlásil, že nevzdává ten boj s inflací. On ho nevzdává, pozor. Takže máme v Evropské unii nejvyšší inflaci, máme nejvyšší ceny, a on ho nevzdává. Já bych tak řekl, pane Fialko,
když máme nejvyšší inflaci a nejvyšší ceny pohonných hmot a podobně, myslím, že to asi není na vině ani minulá vláda Babišova a že tomu asi nebude na vině ani ta Ukrajina, že? Tam asi bude problém někde jinde. Jak se říká, ryba smrdí od hlavy. A pokud chcete zachránit tuto republiku a tu inflaci a všecko, pokud chcete proti tomu fakt dobře zabojovat, já vám poradím jednu jedinou dobrou věc, kterou to všecko zachráníte, celou republiku. Sejděte se, celý ten váš pětipitomec, chytte se za ruce a táhněte do prdele. A tím uděláte to nejlepší, co můžete pro tuto republiku. Pokud vám na ní záleží, tak udělejte toto a tím prospějete nejvíc. Tak. Co tam máme dál? Jo, zítra se má odhlasovat zase nouzový stav. Samozřejmě. Nikde nic nehrozí. Dokonce nebudou nijak omezování lidí. Můžeme jít na pivo klidně. Můžeme jít do kina, můžeme jít do hospody, do obchodu, můžeme si dělat, co chceme. Ale nouzový stav je potřeba kvůli uprchlíkům, samozřejmě. Aby se to všecko zvládalo. Tam ty několik gangů cigánských z Ukrajiny, co jsou na nádražích, tam se poflakují, dělají bordel, serou na chodníky a podobně. Aby jsme je zvládli, tak musíme mít nouzový stav, samozřejmě. Jak to vypadá s těma uprchlíkama teda? Minule jsem říkal, že už dost velká část utíká zpátky, alebo jsou z nich teda ty pendleři, což se ukazuje mimochodem i na Slovensku, že prostě dojdou si tam pro tu humanitární pomoc na lehko, odejdou s baglama napakovanýma a za chvilku se vrátí a zase a prostě zásobují asi půlku Ukrajiny s tímto. No a tak to pendlujou. A teď najednou všichni ti chudáci na slovenských hranicích je fronta, protože vyšel nový zákon, že dovezené auta na Ukrajinu nemusí platit clo. A co to způsobilo? Všichni ti chudáci, co tak trpí tou válkou, ty všichni, co si zachraňovali holé životy, si zachraňují teď tak, že na slovenských hranicích stojí fronta aut, co všetky vraky skoupili asi z Evropy a všichni si je tahají domov. Takže toto je ta nová mafie, nový druh, jiná větev, to je ta automobilová mafie. Pojďme všichni, tahejte auta z Evropy, všetky vraky a stojíme. A teď to tam vypadá tak, že na slovenských hranicích jsou fronty takové, těch vraků, že se tam čeká týden. Týden se tam čeká. Všichni ty chudáci, utečenci z války, který tak hrozně trpí, tak si tam vláčí to. Takže z Ukrajiny nakonec asi si myslím nebude obilnice Evropy alebo světa, ale bude z ní vrakoviště Evropy. Protože všechny vraky nám tu vyzbírají, vykoupí a tahají domů. Akurát, že ukrajinští celníci nestíhají, tak se tvoří fronta, dokonce přes druhý okres už nestíhají, takže tam jsou kilometrové fronty, co tam čekají ty chudáci uprchlíci, aby si ty vraky mohli dovést domů, ale nestíhají, protože to nestíhá odbavovat ukrajinská strana, což znamená v naší řeči, že jinak řečeno, to znamená, že Ukrajinci prostě nestíhají ty uplatky pobrat od všech řidičů. Takže denně odbaví jenom asi 100 aut. A ostatní čekejte aj týden, aj měsíc tam na těch hranicích, to je jedno. A mějte tam frontu, takže za chvilku, když se někde u Prahy uvidíte nějakou si dlouhou frontu aut, která mizí v dáli, tak to jsou ze slovenských hranic auta Ukrajinců, které tahají s přepravními značkami na Ukrajinu. To jsou oni. Abyste věděli, co jsou to za chudáci. No. Takže. Jinak mezi jiným Česká pošta se rozhodla, že vydá poštovní známku, samozřejmě s nějakým tím žluto-modrým hnusem.
a poctu k Ukrajine. Ty brďo. Jedno štěstí, že já známky poštovní nepoužívám. Bo kdybych tu známku měl oliznout, tak bych se poprvé zblil absolutně a podruhé hned bych to musel ten jazyk dezinfikovat nějakou pořádnou slivovici, takže bych byl asi pořád ožraný podle toho, jak často bych posílal dopisy se známkama. Takže to nemusím lepit, no naštěstí, díky bohu, že to nemusím olizovat něco takového. Takže, asi taková je situace. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet s těma Finama, jestli to Turecko fakt vyhodí nebo nevyhodí. Pro nás by to bylo lepší. Uvidíme, jak se to vyvine. Protože tady to půjde dál, tak jak to jde. A jak to bude pokračovat na válečné politice teroristů z NATO a podobné, tak to uvidíme. Protože ten nouzový stav a jen takové věci, to se všecko, to je takový krásný biznis. A nejvíc mě baví, když tam Rakušan důležitě řekne, nebojte se, lidi se to nedotkne. Jenomže, pane Rakušane, ty čuráku, lidi se to dotkne. Jo, budeme mozit na pivo do hospody nebo takto, jo. Jenomže vy v tom nouzovém stavu si budete dělat takové kšefty a rabovat státní kasu a kompletně všecko, že vlastně okradete všechny obyvatele najednou. Nestydáte je, budete okrádat, obírat o všechno, protože nouzový stav vám to umožňuje. Neprůhledné kšefty, netransparentní, prostě jaké si kdo zamané může dělat kšefty, může se nabalit, napakovat a o to vám jde v celom nouzovém stavu. O nic jiné nejde. Tam, že těch pár cigánů na nádraží, že ty vám kvůli ním, dneska ukazovala Česká televize, jsem se jednou po dlouhé době jsem zapnul televizi českou přes internet, tak jsem se podíval, co tam melou. No hruza. A zase. Kvůli uprchlíkům musíme ještě ten nouzový stav o jeden měsíc prodloužit. Potom to bude zas o měsíc a zas o měsíc a zas, protože prostě s jídlem roste chuť. No ale oni teď si vymýšlí. Toto je to, co jsem říkal minule. Přesně paralela mezi Německem a námi. V Německu Merkelová si je pozvala, nahrabali se, napakovali se, jak mohli. A potom co s nima, s tím milionem tam těch Afričanů? Dobře, všechny ostatní státy, povinné kvóty a berte si je. My už je nepotřebujeme, my už jsme se nabalili a teď si je berte. To už je odpad našeho biznisu. A toto samé je teď u nás, ale v menším měřitku. Nejdřív si je zavoláme, samozřejmě napouštíme je dovnitř, vyděláme na tom pořádně, bo výjimečný stav a můžeme si dělat, co chceme, můžeme rabovat, jak chceme, kde chceme. A teď co s nima? Oni nám tu fakt zůstávají, ty Romové. Oni nám tu zůstávají, dělají bordel, serou po ulicích, obchcávají tam sloupy a nevím co, a napadají lidi a kradou a nevím co. Hluční jsou, prostě bordel nemoci. Co teď s tím? Ha! A už se to tu objevuje přesně, jako to dělá Merkelka, rozdělit Afričany po celé Evropě, rozptýlit to, aby to nebylo takové okaté, tak toto chtějí udělat v Praze teď. Nám, my jich tu máme moc, tak si je rozložíme po celé republice. To mně přijde, jako když mám rakovinu tady, na jednom místě, velkou, tak to vylečíme tak, že ji rozmázneme po celém těle. A bude jich hodně, ale malinkých, a ty už tak nevadí. A vylečíme to. Takže tak nějak to chtějí řešit teď, protože ještě pořád se pakuje, ještě pořád se rabuje, a pořád se krade, kšeftuje a kdejaké pokoutní tyto kšefty se dělají.
dovtedy musíme nejak ty uprchlíky, nejak to s nima vydržet. Samozrejme nemôžeme si s nima poradiť, pretože oni si řeknou, my nechceme tam bydlet, ani tam, my by sme neradi v Interhotelu a všetko nám noste na stříbrných podnosech a my im to dáme, i když sa tam vyserom na koberec, nebo kde, to je jedno, pretože to sú nedotknutelní teď. To sú svatí lidi. No, neexistuje im něco udělat. Ne, ne, oni môžou cokoliv. Tak, ty chudáci, co si teď tisíce aut tahají domů rychle. Do té strašné války, nevím, možná chtějí s nima bojovat, nebo co. Bůh ví. No a na závěr ještě nějaké ty perličky. Čaputová prý omylem vyznamenala nějaké fašisty. Omylem, vrana k bráně sedá, samozřejmě. A další perlička je, co jsem viděl na ČT, no tam se chvilku člověk dívá po dlouhé době a to by se jeden zblil. Dávali jakýsi pořad, reklamovali, že určitě se dívejte, dáme vám tam návod, jak se máte bavit s dětma a hlavně se s ním bavte. S dětma se bavte o Ukrajině, o té válce. Nezamlčujte jim nic. Hlavně jim samozřejmě říkejte ten správný náš názor. Názor ČT, co vám my povíme, to jim říkejte. A kdyby náhodou někdy přišli s něčím jiným, tak jim to vysvětlete, že to prostě není pravda. No náhodou prostě, aby se nedověděli pravdu, že jo. To nesmí, to prostě dětem se musí vymývat mozky a vymývat. Tlačit jim do hlav všechny ty kedlubny, vtloukat jim ty nesmyslné klíny, všechny ty hovadilosti, jen aby prostě jsme byli tak, jak máme být. Jo, dobře. Tak, to by bylo asi všecko. Jo, mimochodem Putin umírá už. Tak, mějte se zatím fajn lidi a držte se. Zdrž!